Předtím dalším songem, než začneme hrát, tak bych rád pověděl, že jsme přemýšleli, když jsme tady tenhle song vytvořili, že by to chtělo ještě druhou sloku a že bychom moc rádi, aby tu druhou sloku naspíval náš brácha z Homeboy Rasta, který se jmenuje Lukáš Mareček a který je tady s náma dneska večer. No a ten jeden song vyplynul v to, že je tady s náma dneska celý večer na pódiu, takže velký big up pro něj a díky za podporu. Rising Spirit dneska special, protože dneska je special night. Holiday.
Další song, Nový den, New Day. Není to úplně reggae, ale dneska bude hodně reggae, hodně dobrýho rockstary. Slyšeli jsme Little Roye a Winstona Francise a fakt se máte dneska večer na co těšit. Já mám! Já mám, že s váma můžeme být dneska večer. Další věc, co nejde New Day.